Torchus Bando, vítám vás u třetího dílu speciálního souhrnu z disneyovské akce pro investory, která se konala 10. prosince a která oznámila hromady nových projektů nejen pro streamovací službu Disney Plus. Pevně doufám, že už za sebou máte předchozí dva souhrny věnující se Marvelu a Star Wars, a pokud náhodou ne, tak si to určitě doplňte. Závěrečná část je věnovaná animované produkci Walta Disneyho a Pixaru a jde určitě o zajímavé animované kousky. Tak se na to pojďme podívat. Walt Disney jako takový je znám svými animovanými projekty široko daleko a sázka na další 3D dobrodružství pro celé rodinky proto není žádným překvápkem. Na co se tedy v následující době můžeme těšit? Už v březnu, marci příštího roku, tedy 2021, se má objevit Raya a Drak, u které Disney nedávno prezentoval první trailer, na který jsme si udělali i reakci. A tam padlo skrz naskrz vše podstatné o tvůrcích či příběhu, takže se určitě podívejte. Tento film půjde po vzoru hrané Mulan do všech otevřených kin, ale zároveň si odbyde premiéru ve stejný den i na Disney Plus za nadstandardní poplatek $30, což je téměř 700 korun českých. Uvidíme, jestli jim taková taktika zafunguje. Taková Duše od Pixaru jde na Disney Plus ku příkladu zcela zadarmo. Druhý plánovaný celovečerní animák studia Walta Disneyho je projekt Encanto, mířící do kin na podzim 2021. Příběh nás zavede do Kolumbie a do kouzelnické rodinky, která přebývá v kouzelném domě. No, očividně to bude hafo kouzelný. Režiséry tohoto filmu je duo Jared Bush a Byron Howard, kteří společně pracovali na Zootropolis. Jistý náznak, že půjde o hudebně zaměřený příběh, nám dává účast Lina-Manuela Mirandy, který stojí za mega úspěšným Hamiltonem. Víc ale bohužel prozatím nevíme. Disney však neplánuje pouze celovečerní filmy, ale rozšíří své značky i o navazující seriály. Své vlastní seriálové dobrodružství tak dostane Baymax z Velké šestky, Tiana z Princezny a žabáka, Moana ze stejnomenného filmu, i když u nás je přeložená Moana jako Vaiana, no a závěrem se vrátíme i do světa Zootropolis. U všech těchto 4 projektů platí, že by mělo jít o navazující příběhy, čili zjistíme, co se stalo po konci filmu. Mimo loga, který právě teď vidíte, se bohužel neoznámilo nic víc, ale upřímně si myslím, že půjde o levnější, trochu více pro děti zaměřenější bokovky, které mají za úkol, podobně jako seriál Na vlásku, pouze jediné: udržet značku v podvědomí a vykřesat z ní nějaké peníze. Ale samozřejmě rád se budu mýlit. Hodně zajímavý seriálový projekt pak podle mě bude Iwaju. Disney se v něm totiž poprvé za celou svou historii spojí s jiným týmem. A nejen takhle dajakým, nýbrž africkou společností Kugali. A se 3 komiksovými tvůrci vytvoří z brusu nový seriál zasazen do high-tech sci-fi světa. Kromě roku 2022 opět nemáme žádné jiné informace. Ale wow, jde o hodně odvážný, ale zároveň extrémně sympatický krok, který pomůže africké skupině se znatelně zviditelnit. A tohle já fakticky cením. Mimo tuhle oznámenou produkci se pak ještě oznámil seriál z doby ledové, což je filmová série, kterou Disney při odkoupení studia Fox získalo. Nový projekt by se měl zaměřit na lovce Bucka, kterého si opět nadabuje Simon Peck, a já se spíš ptám, proč neskusili rovnou celovečerák po vzoru Kocoura v botech či Tučňáku z Madagaskaru. No, nevzali by to fanoušci přeci jen trochu líp? Těžko říct. Teď už ale pryč od Disneyho a pojďme se podívat na můj milovaný Pixar. Jehož prezentaci uváděl Pete Docter, současný prezident a režisér filmů jako Příšerky Zero, Vzhůru do oblak, V hlavě či novinka Duše. Poslední zmíněný projekt Duše je už téměř za dveřmi a tenhle film odpočítává poslední dny do své vánoční premiéry na Disney+. Ve slovenských kinech, pokud všechno dobře dopadne, by měla být premiéra 25. decembra. U nás naopak až 28. ledna. Otázkou však bude, jestli nám to koronavirus přece nepokazí. O Duši se toho napovídalo až, čili se nebudeme příliš držovat. Dole v odkazech vám hodím nový trailer a držme si palce, ať máme možnost tuhle pecku vidět v jakékoliv podobě. Ideálně na velkým plátně. Pixar jako takový má jedno jednoduché pravidlo. Jejich filmy vždy vznikají na základě silné osobní zápletky, což by dle slov Pete Doctera nemělo chybět i u letního dobrodružství Luca. Režisérem filmu je Enrico Casarosa, který má prozatím na kontě jen kraťas La Luna. Budeme sledovat 14letého chlapce, užívající si dovolenou na italské riviéře společně se svým novým kamarádem Albertem. Spolu si užívají to nejlepší léto na světě, ať už díky zmrzlině, italským těstovinám či sjíždění kopců na skútru. Film by měl dorazit v červnu-júnu 2021 do celosvětových kin a já jsem fakt zvědav, jestli se z toho náhodou nevyklube animované Řekni mi své jméno. Na druhou stranu se ví, že by roli měl sehrát nadpřirozený prvek v podobě podmořského světa a faktu, že jeden z hrdinů je vodní příšerkou. Tak či tak to vypadá dle prvních záběrů naprosto kouzelně. Teď pojďme na dvojici úplně nových ohlášení. První film dorazí na jaře 2022 a půjde o snímek Turning Red od režisérky Oscarového kraťasu Bao, Domí Shi. Turning Red vypráví příběh 13-leté May, které se díky pubertě všechno obrací na ruby. Mění se jí tělo, zájmy, povaha, balancuje mezi rodinou, přáteli a láskami. No a pak je tu do toho i fakt, že pokaždé, když neudrží emoce na úzdě a je nadšená, což 13-letá holka zvládá každou chvíli, tak se promění ve velkou pandu červenou. To je docela slušný chlupatý twist. Působí to jako moderně pojmutý styl coming of age filmů, tedy filmů o dospívání, a podobně jako Luca se tu ve velkém odráží pixarovská snaha o lidské emoce. Tak uvidíme, jak celý projekt nakonec dopadne. Ale musím říct, že jsem, jako vždy, extrémně zvědavý na výsledek. No a pak v létě 2022 přijde dost nečekaná bomba. Svůj vlastní film dostane i Buzz Raketák, tedy ne ta hračka, ale vesmírný pilot, podle kterého ona milovaná hračka vznikla, což je mimochodem myšlenka, se kterou v Pixaru pracovali už od prvního Toy Story a až teď se k tomuhle konceptu vrátili. Lightyear je dle Peta Doctera regulérní sci-fi dobrodružství, co v Pixaru doposud nikdy nedělali. A mají jedno eso v rukávu v podobě dabingu Chrisa Evanse, který tuhle novou, vlastně původní verzi Buzza Raketáka namluví. Angus McLean bude točit, což je opět člověk, pro kterého tohle bude režisérská prvotina. I když v Pixaru pracuje už od života Brouka a byl spolurežisérem Hledá se Dory. Kromě loga a jednoho obrázku nemáme žádné bližší materiály, ale krucinál, zní to kruťácky dobře. Pixar ale po vzoru Disneyho taky nemá jen celovečeráky a vydá se i do vod seriálu. První seroš pro Disney Plus si odbyde premiéru na podzim 2021 a bude se jednat o spin-off Pixarovky Vzhůru do oblak, Duck Days. Točit bude Bob Peterson, který daboval v originále Daga a režii si vyzkoušel na jednom z prvních Pixar seriálů pro Disney Plus, Forkyho otázky. V seriálu se Carl s Dagem usídlí na předměstí a společně budou muset řešit každodenní starosti, jako jsou nová štěňátka, ohňostroje nebo peverky. Peter Doc prezentoval i první ukázku a musím říct, že jsem extrémně potěšen animační kvalitou. Rozhodně to působí jako další Pixar a ne jako chudší a levnější seriálový bonus. Takže speciálně na Pixar seroše se fakticky těším, přestože asi budou zaměřeny, podobně jak ty disneyovské, na mladší publikum. Druhý seriál, který Pixar plánuje na podzim 2022, bude rozšíření světa aut. Blesk McQueen se společně s parťákem Burákem vydává na cestu kolem světa, na které se máme těšit na hromady nových zábavných charakterů, ale i několik starých známých z původní trilogie. Tady se už bohužel neprezentoval žádný materiál, přeci jen je seriál ještě 2 roky vzdálený. Třetím a posledním seriálem se Pixar vydá do neprozkoumaných vod a plánují originální projekt, na kterém pracují nováčci Kerry Hobson a Michael Yates, kteří pomáhali u Toy Story 4. Tam během různých schůzí Pixaráci zjistili, že oba mají naprosto odlišné pohledy na věc a jejich interpretace se naprosto míjela. Což vedlo k myšlence, že na základě téhle nesouhry stvoří projekt Win or Lose. Příběh se točí kolem smíšeného školního softballového týmu mířícího na šampionát. Každá z 20-minutových epizod bude vyprávěna z pohledu jednoho z hráčů v průběhu onoho osudného týdne. Nemělo by tolik jít o ten softball, jako spíš o komedii, lásku, rivalitu a útrapami, kterými se musíme při dosažení našich cílů prodírat. Premiéra je stanovena opět na podzim, tentokrát ale až na rok 2023. A musím říct, že právě tenhle projekt působí fakticky originálně a extrémně pixarovsky. Takže velké natěšeníčko. No, dámy a pánové, a tím bychom měli vše podstatné z klasické animované produkce jak u Pixaru, tak Walta Disneyho. Tak určitě nezapomeňte napsat do komentářů, na co se nejvíc těšíte, co vás potěšilo, překvapilo a tak dále a tak dále. Doufám, že se vám tenhle souhrn líbil, ještě jednou připomínám, že pokud jste minuli ty předchozí 2 epizody, tak určitě doplňte, ať to máte všechno pěkně pohromadě. No a já už jenom budu moc rád, když nadělíte tomuhle videjku palec nahoru, když ho budete sdílet mezi svoje kamarády, přátelé, nepřátelé, rodinu a samozřejmě, když mi hodíte ten odběr, aby vám neutekla žádná příští videa. Závěrem chci poděkovat všem svým patronům za finanční podporu a samozřejmě i vám všem divákům, kteří koukáte na videa. Ještě jednou moc děkuju a doufám, že mrknete kromě YouTubeka i na můj Instagram, případně na můj Twitch. Zatím se mějte krásně.